Krásný den a vítejte u dnešního videa ze hry Bus Simulator 21. Tentokrát zamíříme na evropskou mapu Seaside Valley a projedeme se s Mercedesem E-Citaro v kloubové variantě. Začneme na zastávce Westfield Silla a postupně dojedeme kolem radnice až na sídliště s nevyslovitelným názvem Meyerheim. Nebo doufám, že se to takhle nějak čte. Na téhle lince jezdí dva kloubové many a jedno právě E-Citaro. Interval je hezkých 5 minut, takže když to někomu ujede, tak mu za chvilku hned jede další autobus. A já tady teda vyberu to E-Citaro, kde pak ho máme tady. Třeba tohle. A můžeme začít. Samozřejmě zase prší, což je klasika v Bus Simulatoru 21. Nikde to tam nejde nastavit, aby pršelo míň, ale prší tam prostě pořád. Kdykoliv jedu, tak nejpozději v půlce linky začne pršet. A to, jako mi řekněte, to je to takhle i v reálu, takhle teďka v létě, že každou chvíli prší. No to teda fakt ne, to možná tak v zimě. No. A asi ten čas teda posunu, protože v dešti se mi fakt jet nechce. Tak o hodinu to bude stačit? No proto. Tak, hned je to hezčí. Podívám se dovnitř. Klasické černé látkové potahy. Žádná divočina. Takhle to mám rád. Zvenku ho mám v modrých barvách. S nápisem jsem Eko a zeleným smajlíkem. Vzadu nápis City MHD. A to je vlastně té společnosti, co jsem si založil, tak to je rozlišený, že vlastně městské autobusy jsou modré s tím nápisem City MHD, jako prostě městská hromadná doprava. A meziměstské, tak ty jsou jenom šedé. A už vyrazíme, příští zastávka je hlavní silnice. Krásně to tam stihnem za minutu, to je tak akorát. Ten jízdní řád, ten se tady taky někdy pěkně špatně dodržuje. Protože to asi dělal nějaký trošku retardovanější člověk. Buď jedete napřed, nebo jedete pozdě. Nikdy, skoro nikdy se nedá jet v tom základním nastavení jízdního řádu na čas. Do téhle zatáčky musím opatrně, s tím už mám zkušenosti, protože tady často bývá kolona, někde v těchto z těch místech začíná, a kvůli tomu semaforu, který je za zatáčkou, a vždycky, když to tady rozpálím, tak to pak nemůžu ubrzdit a samozřejmě vrazím do té kolony. Takže ale už si naštěstí dávám pozor, protože od té chvíle, co se mi to stalo po 12. asi, jsem se naštvala a řekl, že už se fakt musím trochu snažit. A teď si na té křižovatce budete moc všimnout, že ten autobus se trochu přetáčí, nebo tak jako divně plave. Protože koukněte. No, teď to zrovna nebylo moc mít, ale prostě tak divně plave, že já zatočím a reaguje to jednak se zpožděním, ale mně přijde, že ten volant už vrátím jako do rovné pozice a ono to furt ještě zatáčí. Že mám někdy pocit, že z té silnice snad vyjedu. Nastupujte, vystupujte. Jinak kloubový E-Citaro je třídveřový, bohužel. Což se do města jako absolutně nehodí, třídveřový autobus. Běžně jsou čtyřdveřový nebo někdy i pětidveřový. To jsou, myslím, pětidveřový jsou many a sorky. A no, takže ta třídveřová verze, to se sem moc jako nehodí, protože než ty lidi nastoupí, než vystoupí, tak to prostě hrozně trvá, když je tam méně těch dveří. Chvilku to asi nechám zvenku, ať taky si poslechnete nové zvuky. To je taky novinka. To je vlastně jeden z důvodů, proč jsem vzal tenhle autobus, protože moc hezky přepracovali ty zvuky. Předtím měl zvuk dveří z mana,
toho nového Lions City. Zvuk motoru měl z Volva. A ne, ze Scanie. A zvuk blinkru měl ten klasický základní, že jo, z bus simulátoru. A teď to hezky opravili, dveře mají moc pěkný zvuk, motor taky už trošku, motor už taky hvízdá trošku jinak, protože to je elektrický, ten autobus. A i ty blinkry, tak můžete možná slyšet trošku, předělali, že už to má taky jiný zvuk. Což je moc pěkný a ocenil bych, kdyby určitě došlo k přepracování zvuku i u některých dalších autobusů, co tady jsou. Protože jako spousta z nich má úplně totožný zvuky, což jako je velmi, ale velmi nereálné. Tak, už jsme na radnici. A tady můžete vidět klasický problém. Lidi stojí v silnici, nechtějí nastupovat a potom, když vyjedu ze zastávky, tak mi to napíše, že jsem jim ujel. Že jsem je nenechal nastoupit, ale jak vidíte, prostě oni nechtějí nastoupit. Doteď jsem měl otevřený dveře. No. Takže si hezky vytroubím, že jo, a stejně to nepomůže a hlavně oni neuhnou, oni prostě furt stojí v té silnici, kde nemají vůbec co dělat. Takže potom samozřejmě v 90% případů se stane, že ten chodec, třeba on se rozmáhne rukou a samozřejmě mi to dá, že jsem srazil toho chodce. A oni, vývojáři, se samozřejmě furt tvrdí, jak to strašně vylepšili od té 18. A já vám to povím, je to ještě horší, protože těch chodců je milion. Prostě a najednou oni přechází i mimo přechody, oni si dělají prostě co chtějí. Já jsem jednou jel a uprostřed zatáčky se objevil chodec. Já jsem jel 80 na silnici první třídy a najednou se přede mnou objeví chodec. Jo. Jejda, teď jsem nedával pozor a málem jsem špatně jel furt po hlavní silnici. No. Takže ty chodci, to je fakt za trest. Když tuhle tu hru hrajete díl než hodinu, tak vám z toho dřív nebo později prostě začne hrabat. A to dost silně. No. Ale nebojte, dnešní video nebude mít hodinu. Ta linka je tak na 15 minut, možná trošku míň. Záleží na tom, jak to půjde. Jak mě kdo zdrží na křižovatce. Hlavně si musím dávat pozor, páč je to kloubák, abych do něčeho nevrazil, abych něco nestrefil. Ale jako zatím se mi to docela daří a já vlastně, když nad tím tak přemýšlím, tak já v těch simulátorech těch autobusů vlastně jezdím hlavně s těma kloubovými autobusama. Nevím, čím to je, ale prostě nevím, ale mám to prostě radši jezdím s těma kloubovými. No. No, a to taky trvá, než všichni nastoupí a vystoupí. Tak šup. Tak mezi tím, než si posedáte, tak můžu říct něco o hře. Ale to už jsem vlastně mluvil celou dobu, no. Ale je tady prostě fakt v tom bus simulátoru hodně moc chyb. Jako postupně se zlepšujou, ale furt to tam je. Třeba donedávna v herním režimu hardcore nefungovala brzdová světla. To bylo fakt výborný. A občas se to teda seká trošku. Ale jako není to nic hroznýho, furt to běží celkem plynule. Už se teda blížíme na konečnou pomalinku. No teď jste to mohli vidět, jak se to úplně přetočilo. Prostě jezdí se s tím tak zvláštně, s tím e-citárem. Hrozně to prostě plave na té silnici. A reaguje to tak jako, tak nějak jak chce autobus a ne jak chci já. Jo, a to je škoda, ale to už si asi neukážem, protože do garáže je to daleko. Ty elektrobusy se dají i nabíjet, ale to si když tak někdy příště můžeme ukázat. Z toho vrchního pantografu. Normálně pod něj přijedete, zmáčkete čudlík, on se vám připojí a už se to nabíjí. Jenomže vtip je v tom, že vám u těch elektrobusů neubývá energie v baterce.
Takže vy si to jakože dobíjíte, ale v podstatě nic nedobíjíte. A když jedete, tak tu baterku vůbec nevybíjíte. Myslím, že pěkně na nic. Prostě ten ukazatel tam je. To je, teď zrovna není vidět, páč vyjíždím ze zastávky. To je ten ukazatel napravo. Ten malej, teď je vidět, ten malej napravo, tak ten má ukazovat, kolik je tam procent v té baterce, té energie. Ale furt ukazuje půlku a nikdy neukáže míň ani víc. Takže v podstatě vůbec to nabíjet ani nemusíte. A tím pádem je ta nabíječka úplně k ničemu. No, no jo. No. A tady už bude poslední zastávka. Byla to taková rychlovka dneska. Ale je to pěkná linka, tu mám docela rád. Taková na pohodu. Nemusím se stresovat furt ze zpoždění a ze zácp, který tady fakt jako někdy jsou. A nejsou zrovna malý. Tak. Zastavíme, otevřeme, vyložíme, můžu se kouknout dovnitř. Už vám tady cestující teda bohužel nenechávají odpadky, což je škoda. Tak, NPC řidiči tady jezdí ze 77% efektivností. To je dobrý docela. A je to fakt do detailu udělaný, tady můžete vidět třeba kladívko na rozbíjení okýnek v případě nouze. A jsou tu všechny samolepky, vidíte, panáček s hůlkou, lékárnička, hasičák. Takže co se týče modelu, tak v tom bus simulátor, tak ten bus simulátor je moc dobrý. Jakože ty modely těch autobusů jsou fakt hezký. Ale co se týče té hratelnosti, už je to výrazně horší. Asi vám můžu ukázat ty schémata barevný. Jak jsem říkal, modrý jsou městský, s nápisem City MHD, a šedivý taky jsou meziměstský. Můžu vám to ukázat třeba tady na MANu. Tady máme meziměstský MAN. Oni tvrdí, že to je stříbrná ta barva, ale ona je ve skutečnosti taková bílá spíš. A tady je městský MAN. Modrý, City MHD. Tak. No. Ještě vám můžu ukázat tady ty městské části, co tady jsou. Tady Old Town, Showben Grounds, Astra Park, Agrozóna, tady je Kerstadt, pak je tam ještě Zonstein, Westfield, Oakville a jak se to jmenuje, ještě tam ta jedna. No to už si nespomenu, to nevadí. Tak. No a to je všechno. Já jsem rád, že jste se dívali. Mějte se hezky. A na viděnou.